Kdo to byl? Kdo to je? To jsem já. Počkejte, to ještě brzo. Já jsem vám jenom přišel říct, že vás mám hrozně moc rád a že jsem rád, že jste přišli. Jste úplně fantastický, děkujeme. Já mám rád i vás chudý, protože vy nejste ve Skyboxech. Pojďme všichni pozdravit milionáře ve Skyboxech! Zdravíme Bracháče! A zdravíme i proletariát! Čau! Jack Sparrow. Ještě se tady uvidíme. Tak se hezky bavte! Lucie!